Dobrý den, jmenuji se Nikola Smětalová a jsem zubní lékařka. V dnešním videu se budeme zabývat po extrakčních komplikacích. Tyto komplikace mohou nastat, když nedodržíme opatření ohledně extrakcí zubu. Pokud ale však nastanou, musíme vyhledat zubního lékaře, který nám může v těchto opatřeních pomoci. Nejčastější poextrakční komplikace bývá krvácení, které v podstatě se snažíme zastavit tím, že zkousneme na několik minut mulový tampónek nebo kapesník. Pokud i tak dojde ke stálému krvácení, musí se tato rána opět zašít. Další poextrakční komplikace může být zánět zubního lůžka. To právě nastává tehdy, kdy pacient neustále kloktá či vyplachuje ústa a nedošlo právě ke vytvoření koagula neboli krevní sražení. Lůžko je právě prázdné a může se zanítit. Velmi to bolí, protože můžou bakterie dojít až na kost.